Ahoj časáci, my vás moc zdravíme společně s Ráďou. Ráďo, ano, ano. Tak pojď. Už jdu. My vám totiž chceme říct jednu krásnou věc a to, že jsme přijeli sem do Dante, protože... Abychom vám připomněli, že na Facebooku Rádia Čas běží z Brusu nová soutěž s generátorem dobré nálady. A ten už hodně dobře znáte. www.casradio.cz/dobra-nálada. Tam můžete tvořit. A hrajeme právě o luxusní soupravu ručníků a osušky, navíc speciálně vyšperkovanou pro vás, tak, časáci. Kterou jsme pro vás speciálně taky vybrali my. Takže Ráďo, ještě tenhle? Jo, to šperkaření spočívá ve výšivce. Vám na míru. Když tak, Facebook Rádia Čas, anebo ještě jednou náš generátor, casradio.cz/dobra-nálada. A my vám teď jdeme společně ukázat, jak to tady v Dante vypadá. Jsem tu něco vymyslel, totiž víš? Časáci, a my vám teď ukážeme, jak to vypadá v takové dílně. A hlavně vám ukážeme to největší kouzlo celé výhry. Ano. Vybrala jsi z tohle barvu? My jsme pro vás vybrali tady tyto sady zajímavých, nádherných, luxusních ručníků, ale to kouzlo je ještě trošku v něčem jiném. To kouzlo je ve speciální výšivce na míru. Zkrátka potom se z Dante.cz domluvíte, co byste tam chtěli mít. Přesně tak. Já si vybrala třeba takovou tu barvu ručníků a Ráďa mi tam nějaký vzkaz nechal. Vyšít. Nic nevíš, jo? Ne, nevím vůbec nic. No tak se teď musíš nějak otočit nebo nekoukat. Ne, já zavřu oči jenom. Ženy podvádí. Dobře, ne, tak ne, jo. Ne. Takže jdeme na to, jo? Můžu? Jo, už ano. Můžeš. Velkou radost. Velkou radost. Takže... To jsi sám? To já sám. A stroj. A Dante.cz. To je nádherné. Já vám to musím ukázat. Tak. My si tak totiž... On mi tak říká. A to je můj podpis, abys nikde nezapomněla. Od koho to mám? Přesně tak. Je to nádherné. Děkuju. A i proto máte soutěžit s Rádiem Čas, protože to stojí za to. A vyloudí dokonce i náznak slzičky. Vzadu jsou sprchy, pojď to vyzkoušet. Pojď. Na shledanou. Yeah.